Před dvěma dny jste byla sražena černým autem. A od té doby je váš manžel nezvěstný. My jsme si ale uvěřili, že ve vámi udané lokalitě není žádná nehoda hlášena. Viktor, je kde můj manžel? Podívejte, vzhledem k tomu, že jste cizí státní příslušnice, předáme váš případ kolegům. Kolegům? Státní bezpečnost. Viktor Skála. Velký odborník na rusáky. Viktor zmizel. Nikdo s tím nic nedělá, nikoho to nezajímá. Ani policajty, ani ambasádu. Víte, ono to docela citlivá věc. Volá se s tou ženskou. Co říká, je to důležitý. Miss Gallagher, I have to find my husband. These are complicated times. You're not going to help me. Budem potřebovat od poslech do bytu. Defenzora. Nic na papíře. A nenapadlo vás, že třeba zmizel schválně? Vy jste ho do něčeho namočil, že jo? Marie, pochopte, tady nejsme v Londýně, jo? Vždycky za váma může někdo být. Nothing's going to change. Because we're going to actually fight in communism now, aren't we? What then? Russia. Z dokladu se mnou nikdo pořádně nebaví. Nemůžu vůbec nic zjistit. Chápete, že bych vás tím ohrozil? Celý ty roky čekáme jen na tuhle chvíli. V Polsku to už běží. Něco se semene a půjde to. Kde skrývá se Viktor Skála?